Zdravím lidi, já jsem Martin Rota. A já jsem Patrik Kořenář a tohle je Netpuls. Minulý týden Nintendo na své konferenci oznámilo detaily k Nintendo Switch. A řekli k tomu párkrát Switch. Let's switch to it. Let's switch to this. Switch to this. Switch. Switch. Let's switch over to this individual. V prezentaci se docela dost zaměřovali na nové ovladače Joy-Con a jejich novou vibrační technologii. The Joy-Con can convey to you the feeling of ice cubes colliding in a cup. This new sense of realism is produced by the precision of the new HD Rumble. Na prezentaci byla oznámena i cena, která je pro Českou republiku 7999 korun. V tablet verzi můžete se Switchem hrát až 3 hodiny, ale když ho zapojíte do dokovací stanice, tak nejenom zvednete rozlišení ze 720 na 1080p, ale zároveň zvýšíte i jeho výkon. Let's switch to this. Co by byla nová Nintendo konzole bez toho zeleného a červeného hajzla? No a začneme tím zeleným. Ne Luigim, Linkem. Nikoho nezajímá Luigi. V příběhu nové Zeldy se Link probudí po 100 letech, poté co nikdo nebyl schopný zastavit kalamitu Gen. Link se tedy bude pohybovat po zničeném království Hyrule, ale zároveň i po krásných pouštích, zelených pláních a Skyrimech. Mě by nejvíc zajímalo, jaký damage dá rána hlavou ve hře. Ne jako sorry, ale ten zvuk byl fakt silnej. Jak se zdá, tak Nintendo Switch chtějí opravdu prodat. A tak budou vydávat spolu s Linkem i novou Super Mario Odyssey hru. Hra se bude vracet k otevřenému freeform světu, který byl k vidění například v Super Mario 64 a Super Mario Sunshine. Novinkou tady bude určitě i živá Mariova čepice, kterou nám bohužel ukázali v podobě cosplaye na prezentaci Nintendo. Hra se bude odehrávat i v nové lokaci New Donk City, které je nečekaně inspirováno New Yorkem. No a v samotném závěru Mario nakonec vyleze na střechu a v depresí skočí. Do a flip! Nintendo Switch by neměl sloužit jenom ke klasickému hraní, kdy koukáte na obrazovku. Měli byste koukat upřeně i soupeřovi do očí. Ukazuje nám to hraný trailer, ve kterém se dva lidé připravují na duel a celou minutu se nic herně relevantního nestane. Celá hra pak vypadá jako zmáčnutý stopek. Ale her, které budou pomocí Joy-Conu snímat vaše reakce a váš pohyb, bude ve One to Switch víc. Z videa můžeme ale jenom hádat, jaké hry to budou. Mě by zajímalo, jestli k tomu budou dodávat i ty kostýmy, protože v tom videu je evidentně mění zatraceně často. Joy-Con pohybové ovladače bude využívat ale i hra Arms, kde budete hrát za postavy s vystřelovacíma rukama. To nám uvádí trailer, ve kterém bojuje japonská školačka proti nabušenému biznismenovi. Japonsko. Těch ruce mi docela připomínají kapel ze staré telefonní pevné linky. Mě zajímalo, jestli mají ten samý problém s tím zamotáváním. There, little friend. Good as new. Hra vypadá zajímavě, akčně a dost zmateně. Let's switch.
Na Switchi nebude chybět ani Mario Kart 8, které budete moct hrát ve dvou lidech na jedné konzoli díky dvěma ovladačům. Switch to this. Splatoon 2. Hra s chobotničkami a barvičkami. Prostě to pokračování úspěšné střílečky z Wii U. Vyjde i Xenoblade 2. Hra pro ty z vás, kteří mají rádi dementní účesy a velký monstra. Let's switch. A hlavně byl oficiálně oznámený Skyrim, který teda bohužel vyjde až na podzim. And we're excited to announce that yes, Skyrim is coming to the Nintendo Switch. Takže, díky za sledování Netpulzu. A napište nám do komentářů, co na netu zaujalo vás. Zatím čau. Mějte se. Davakin, Davakin, Davazin, Losvarin, Vodaj, Vokul, Makverána, Kazval, Archidorok, Malgran, Fonazondrin, Brontal, Davakin, Vahin, Kolegánu, Drál.